Jdeme na to! UV z produkce automobilky Audi. Moc testů tady tohohle vozu jsem od českých a slovenských kolegů na YouTube nenašel. Tak znova, to tam je napsané. Po sklopení potom zadních sradel. Ale to by tam nechal, že to také krkolomné. Není to krkolomné, my z... Ne, je to krkolomné. Teď, když se podíváme do zavazadlového prostoru, tak ten je samozřejmě ovládán elektricky, možná tady. Má to vůbec? Chci pochválit, že střešní nosič není chromovaný, vyložně by to tady kazilo, je fajně. Fajně. Je fajně. Severní vítr je krutý, počítej lásko má s tím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec vrátím. Tak jdem, 3, 2, 1, teď. Zrychlení z 0 na 100 zvládne tenhle 1,5 od Škodovky, od Seatu i od Volkswagenu. Ale chybí nám ten... Počkej, jsme bluetoothem připojení na auto, takže nám jde mikrofon. Pojď, ještě, jeď, ještě. A plný, pojď. Ty vole. To je ty dívej se! Ty vole! Emise to je velké téma i pro Audi a tak všechny Q8, kromě. Kromě! 3, 2, dobré, pojďme. 3, 2, 1, teď. V rámci případku je tady servodovírání dveří, co znamená, že s dveřmi nemusíte zbytečně třískat sami se potom. Na druhou stranu je ale Q8 o 27 mm širší. Palivová nádrž tam má. Teď. Pod podlahou se nachází, kvůli tomu, že tady máme sedmé sedačky, malý prostor, je tady lepící sada s kompresorem, no a také subwoofer.